Adam. No. Taká štreka na tom. A potom jsou ještě dvakrát štreky nějaké. Ne, to bylo. Nějaké trojky, myslím. Takže já nejám ve čtvrté dráze, určitě je spokojený se svým odhlasem, byl zlepšený na krátkých překážkách, dvojnásobně zlepšený odhlasem rekordem, takže určitě nastupuje velice optimisticky a vzhledem do rozběhu, i když takhle závodní tak počítá s tím, že chce